krásný den, milí diváci. Mým hostem v pořadu interview je známá a oblíbená herečka Jaroslava Stránská. Dobrý den. Děkuju za pozvání. Paní Stránská, vás si diváci určitě budou pamatovat z různých filmů, nicméně si myslím, že jeden z nich tak jako poměrně vyčnívá a to je Disco příběh. My se k němu dostaneme. Ale nejdřív mi pověste, jak jste se vlastně dostala k herectví? Vy jste vystudovala konzervatoř v Praze. Ano. Byla to jasná volba, nebo jste měla předtím nějaké jiné plány? Tak já jsem natáčela od svých 8 let, takže jsem tohle povolání měla ráda, tak jsem si k němu přičuchla. Taky jsem ještě dělala k tomu balet, takže jsem se rozhodovala mezi baletem a herectvím, ale moje maminka mi řekla, podívej se, když budeš dělat herečku, tak můžeš tancovat a budeš vlastně dělat obě dvě povolání, které máš ráda, nebo to, co by si chtěla dělat. No tak jsem si zvolila tohle, protože maminka ještě mi tenkrát říkala, hele, baletky chodí do důchodu po 30. A takhle by si šla brzo do důchodu a herečku můžeš dělat třeba ještě až nad hrobem, takže jsem si vybrala herectví. A byla to dobrá volba? Ne? Jo, já si myslím, že to byla. Pro mě to byla dobrá volba. Samozřejmě, že je to těžká práce, hlavně čekáte, jestli vám někdo dá nějakou nabídku, jestli se vás někdo všimne. Samozřejmě já nejsem zrovna člověk, který by potřeboval jenom točit. Pro mě je prvořadý divadlo, to je pro mě. Prostě první, na prvním místě je divadlo. A povězte mi něco, co na ty herecké práci skutečně jako milujete a něco, co na ní úplně jako nemusíte? Dá se to takhle říct? Dá se to říct, no. Tak miluju na ní to, že jste vlastně, že si zažijete každý den jiný život. Že si zažijete mnoho povolání, mnoho osudů. No a co na tom nemám ráda? Tak je samozřejmě zkoušení, to je těžký, že jo? Pořád se musíte učit. Já si pamatuju, že jsem vlastně do školy chodila ne moc ráda, protože se říkám, ježiš, zase se budu učit, pak mě, ale to jsem ještě netušila, že se budu učit celý život, že jo? No a vlastně, když děláte zájezdový divadlo, jako dělám já, tak vlastně jste permanentně pořád na cestách. Takže jste mimo domov. A jak vzpomínáte na své herecké začátky? Jste řekla, že hrajete už od 8 let. Nebo od malinka v podstatě. Tak jak na to vzpomínat? Strašně ráda. Já jsem vlastně natáčela jako malá. To bylo ještě, jsem hrála ještě v černobílých pohádkách a v pořadech pro děti a mládež. Dělala jsem teda jenom televizi. Film jsem vlastně dělala až Disco příběh. A hrozně ráda na to vzpomínám, mám spoustu kamarádů, setkala jsem se vlastně tenkrát v České televizi se skvělými herci. Pamatuju si, že vlastně tam byl třeba pan Záhorský, nebo pan Filipovský, pan Kopecký, takovýhle prostě géniové. A pak vlastně někteří z nich mě potom učili i na škole. Jako třeba pan Vala, nebo pan Ráš, princ Ráč, paní Vránová, no, pan Postránecký, no, bych mohla jmenovat. A když říkáte, že vás tady učili ti menští herečtí kolegové, neměla byste potom třeba někdy nějaký touhy učit? Já jsem to zkusila, ale já si myslím takhle. Já si myslím, i když je mi už přes 50, takže furt nebo stále nemám ještě tolik to, co nabídnout. Jo? Nemůžu si, nejsem tak sebevědomá, že bych řekla, tak teď jsem tak skvělá, že bych všechno mohla všechno naučit. Samozřejmě učí i mladší, ale v tomhle jsem sebe kritická. No. Tak třeba ten čas ještě přijde. Určitě. Zpátky teda k té vaší herecké kariéře. Teď už se dostáváme k tomu Disco příběhu zmiňovanému, což už je v podstatě kultovní film. Vzniklo dokonce i pokračování Disco příběh 2. Jak vzpomínáte na to natáčení? Vůbec jak jste se k němu dostala? Tenkrát to byl konkurs, tak samozřejmě to bylo na škole, já jsem byla ve druhém ročníku, to už jsme mohli točit, protože v prvním ročníku jsme museli dostávat povolení od ředitele, takže to bylo v druhém ročníku a dostali jsme vlastně befel na školu, že se koná nějaký celostátní konkurs a ať se tam teda všichni dostavíme.
já nevím, od toho druhého ročníku do čtvrtého. Ve čtvrtém už se zase taky moc nemohlo točit, museli jste mít nějaké povolení. Tak jsme se tam teda, byli jsme teda pozvaní a já jsem říkala, no ale tam jdou úplně všichni. A proč zrovna mě by vybrali, to si vůbec neumím představit. No a já jsem tam teda nešla. No a oni teda, ten konkurs nějaký probíhal během týdne a oni si to odškrtávali, kdo tam přišel, kdo tam nepřišel. No a já jsem tam teda neměla tu fajfku, takže zase, že teda se tam mám dostavit, tak jsem tam teda šla. No a když jsem tam přišla, tak já byla tenkrát opravdu opálená, vypadala jsem jak spařený prasátko, protože jsem přišla ze sluníčka a dostala jsem záchvat smíchu, všechny jsem tam nakazila. A pan režisér mi tenkrát říkal, tak tebe si tam vememe jako maskota, s tebou se mi dobře povídá. A já jsem říkala, no jasně, tak. A mimochodem tam byla ještě holka, která říkala, že už to roli má, protože dělala, vlastně nahrávala těm klukům. Takže já jsem si ani nepočítala, odešla jsem, no a vlastně asi za měsíc a půl mi zavolali, jestli bych tam ještě jednou nepřišla, tak jsem tam přišla. Tam už byl Ruda Hrušinský, stoupli jsme si vedle sebe a zase nás poslali domů. No a zase proběhl měsíc a za měsíc mi teda řekli, že jsem tu roli dostala. Super, natáčelo se v Plzni? V Plzni a v Řepíš. A jak dlouho trvalo to natáčení toho prvního dílu? 2 měsíce, celý prázdniny se to točilo. Tak to není co tam bylo. No, ten druhý díl, ten už se točil jenom měsíc, protože už tam nebylo tolik financí, ale ten první vlastně díl, tam se to všichni užívali, protože to platil Barrandov a vlastně byli tam i hodně těch komparzistů, že jo, ty se taky museli zaplatit. No tenkrát na to byly peníze. A hlavně ty děti se nahnaly na to náměstí, měli volno tenkrát ze školy, dneska už by se tohle nenatočilo nikdy. A je tam jedna scéna, na kterou já teda vždycky se těším, protože jsem se vždycky chtěla zeptat na to, jak se natáčela, protože si myslím, že to muselo být na jeden zátah. A to je ta scéna, kdy vlastně Jitka, kadeřnice, Sinžina, Jirkovi, což byl váš herecký partner, Rudolf Hrušinský nejmladší, tak mu střihá vlasy. Mm-hmm. A on měl vlastně takovou krásnou, v podstatě delší jako kštici, a vy jste mu ji ostřihla úplně na krátko. Jak se to natáčelo? No tak já jsem kvůli tomu chodila 3 měsíce do kadeřnického kurzu. Nicméně, když přišlo na lámání chleba, tak přišla k paní kadeřnice, vzala si moje tričko, moje prstýnky a tam si všimněte, že jsou starší ruce než 16-letý holky. Takže to točila, opravdu to točila profesionálka. Já jsem tam teda stříhala taky nějak, ale opravdu jsem kvůli tomu chodila 3 měsíce do kurzu, já vůbec to nechápu. No ale nechtěli to asi nechat náhodě, tak radši to dělala. Jo, tak já si dělám vlastně sama, stříhám rodinu, takže jako dobrý, no, tak nějaký grif tam chytnete, že jo. Tak když dneska se dělají rekvalifikační kurzy za 3 měsíce, no tak já jsem si udělala takový rekvalifikační kurz. No a bylo to tak vlastně, že Ruda tenkrát to obrečel, ty vlasy, když mu stříhali, protože dneska je to normální, že chlapi jsou do plešata, že jo. Ale tenkrát to bylo prostě, to chodilo akorát nějaký, když jste chytil vši, anebo když přišel někdo z basy, jo. Takže tenkrát to nebylo normální, spíš máničky. Ale vy jste v té scéně a vlastně taky pláčete, když ho stříhá. A to se musím pochlubit, že to byly moje slzy, že opravdu mě pan režisér počkal a opravdu mě nechal rozbrečet. Taky mě za to chválil, takže aspoň něco. Potom Disko příběhu samozřejmě přišly další role. Který z těch filmů, který jste potom natočila, byste vypíchla? No tak já bych vypíchla hlavně tu Modravu. Já jsem točila spíš pořady v televizi. Filmy mám vlastně akorát Disko příběh 1, 2, pak Poldy. A pak jako Krás Dagmaru. Pak jsem točila nějaký seriály na ČT. A vlastně pak přišla Modrava, protože já jsem 10 let jezdila u Černého divadla. Takže jsem byla mimo republiku permanentně.
Takže jsem se vlastně k tomu ani nedostala. Jo? A sešlo z očí, sešlo z mysli, takže ono potom vracet se zpátky, tak je to dáň za něco, že jo? Za cestování, za, že vidíte svět, tak bohužel tady zase jsem ztratila ty kontakty. A tím se dostáváme tedy ke zmíněné Policii Modrava, což je seriál, který se začal natáčet v roce 2015, pokud se nepletu. Natočili se 4 řady, což je už jakoby úspěch samozřejmě. U diváku to zaznamenalo obrovský úspěch. Jak vzpomínáte vy na to natáčení Policie Modrava? Protože to samozřejmě bylo spojené s nějakým výjezdem, že jo, na Šumavu. Museli jste tam trávit nějaký čas. My jsme natočili vlastně, já jsem točila první krok, to byl takový seriál taneční a natočil se pilot a pak se to stoplo, protože se to nějak nelíbilo, že to obsadil se potom jiný obsazení, protože přišel jiný režisér, no a já jsem byla bez práce, že jo. No ale v tu chvíli mi zavolal pan režisér a řekl mi, jestli bych neměla chuť si natočit, teda že natočíme pilot, ale že by to mohl být i seriál. Tak jsem řekla, že jo. No nicméně natočili jsme pilot a pak pan režisér řekl, že na to nejsou peníze. Takže vlastně já nevím, kolik to bylo, 2 roky se nic nedělo. A pak teda přišel a řekl, že teda to odsouhlasila Nova a že se bude točit dál. Že se natočí další 7 dílů, což byla ta první série, 8 dílů, pak se točilo zase 8 dílů. Tak to byl ten první díl té série. No a vzpomínám to strašně ráda, protože Šumavu miluju, jsou tam skvělí lidi. A vlastně bylo to i do toho plzeňského kraje, který já miluju. Sešli se tam výborní kolegové. Nikdo si na nic nehrál, nikoho se nepovyšoval. Byli jsme výborná parta, tak na to strašně ráda vzpomínám. A jak jsem řekla, byl to oblíbený seriál, ale člověk, který na něj mohl koukat, tak mohl získat dojem, že na Šumavě se neustále vraždí. No, to tak vypadalo. No, bylo to jako vraždy Midsummeru nebo Jessica Fletcherová. No tak samozřejmě. A dokonce teď jsme byli, my jezdíme každý rok na Šumavu, kde se scházíme s modravákama na masopust. A letos jsme tam přijeli a bydleli jsme u nějakých lidí v Srní a oni nám říkali, že tam opravdu jezdí lidi. A třeba říkají, a opravdu se tam nevraždí? A já říkám, to se dělají legrace, ne? A oni říkají, ne, oni to opravdu myslejí vážně. Takže opravdu se lidi myslejí, někteří, že se tam takhle vraždí. Což nepochopím, protože to musí každý brát s nadsázkou, že jo. Byl to skutečně výmysl scénaristy, nebo to bylo natáčeno i některé na základě nějakých skutečných událostí? Nemyslím, že se to stalo vyloženě na Šumavě, ale třeba i jinde. Tak bylo čerpáno ze skutečných událostí nebo skutečných případů. Samozřejmě některé případy se taky vymysleli, protože kde máte pořád brát, že jo. Aby se to teda dalo začlenit do té krajiny a do toho prostředí, tak samozřejmě, že něco si autoři vymysleli, pan režisér zrovna, ale vesměs to bylo, si myslím, podle skutečných událostí. Vy tam hrajete policistku Lucii. Mm-hmm. Co vám na ní bylo blízké? Že dokáže vlastně žít na té Šumavě, že je to přirozená holka, si myslím, že nevím, zažívá se tam vlastně ten svůj osud, takže je tam vlastně vidět, že i policisté mají svý osudy a že třeba nežijí pohádku nějakou, že mají na růžích ustláno. Takže si myslím, že tam každý měl ten svůj osud a že to bylo docela dobře natočený. A dovedete si představit být policistkou? Takhle. Já se neumím představit, že bych třeba dělala policistku třeba dopravní, protože já bych každýho pustila. Bavilo by mě asi vyšetřovat nějaký, třeba možná i ty vraždy, no, ale zase si říkám, jako koukat na to, to musí být jako otrlí lidé, opravdu to obdivuju. A není to lehká práce, když musíte třeba, dejme tomu, i šlapat ten chodník, takže vlastně ať svítí sluníčko nebo je zima, takže si myslím, že to není lehká práce. To rozhodně. Ještě zpátky teda k Modravě. Minulý rok se, tuším, že to bylo minulý rok, odvysílala teda poslední 4. série. Mm-hmm. Není tam nějaká naděje, že by třeba do budoucna ještě nějaká další série vznikla? Naděje umírá poslední, ale myslím si, že už ne, že pan režisér už vyčerpal všechny náměty, že
se sám vyčerpal, protože on to sám vlastně objížděl lokace, psal scénáře, a takže fakt to je náročný pro něj. A ještě se nějaká televizní práce? Tak zatím ne, tak uvidíme. Tak třeba se na nás kouká nějaký režisér, který... Jo, určitě je potřeba, tak herců je strašně moc, takže myslím si, že takhle čeká každý, ale... Tak kdo ví. Dobře, tak kde vás tedy diváci teďka můžou vidět? Jste zmínila to divadlo? Tak můžou mě vidět v komediích Krasavci na chmelu, Šest v tom, Na ostro a Kšanda. A kde tedy Foukre je? Konkrétně jezdíme po celé republice, takže my jsme zájezdový divadlo, takže nemůžu to říct teď konkrétně, kde budeme hrát, protože já si ani ty termíny nepamatuju, kde jsem, protože jak jsem každý den někde jinde, tak to se nedá spát. A někde na webu se to třeba nedá dohledat? Já myslím, že jo, je to divadlo Jaroslava Sypala, anebo Ježišmarja Pro Arka Company, myslím, že je to to druhé divadlo. No, máme už v podstatě duben, což už jakoby naznačuje, že přijde jaro, nebo už je tady jaro. Těšíte se na tohle období, nebo máte radši zimu? Ne, já miluju jaro. Jsem Jaroslava, jsem narozená na jaře. Miluju jaro. Jak se všechno začíná probouzet, ptáčkové zpívají, všechno začíná vonět a to úplně zbožňuju. Zimu nemám ráda. Chápu, já to mám stejně. A na co se tady těšíte, co vás čeká? Třeba teď na jaře nebo v létě? Tak samozřejmě čeká mě nový představení. Ještě to není jistý, ale doufám, že to klapne. Pak mě čeká zahrádka. Těším se, jak se budu hrabat v záhonech a vypustím všechno z hlavy. Co pěstuje ten jedoci? Já všechno. Teď česnek, cibuli, rajčata, angreš, tribíz, tak to roste samo, že jo, jahody, kytíčky. Takže opravdu, a já jsem i kutil, takže já si vyrábím i věci. Těším se, že se vymaluju konečně celý barák, takže jo, těším se. Nějaká dovolená někde klapne letos? Byla jsem pozvaná od kamarádky na katamarán. Ale to opravdu jako nevím, jestli to už je dobrodružství, protože nevím, jestli mi tam nebude zle. Ale jinak samozřejmě kola, hory, Šumava, Beskydy, to já miluju. Teď jsem to vlastně absolvovala několik let za sebou a bylo to výborný. Takže jste trávit spíš ty sportovně. No. Já nejsem jako váleč, jako že bych se válila někde u moře. Já mám ráda aktivní dovolenou. A když jsme začali natáčet, tak jste mi vyprávěla, že jste už babička. Ano, nějak si užíváte tuhle roli? Takhle. Teď, jak mám hodně práce, tak jsem ráda, že ji vidím třeba jednou za týden, ale těším se, že až povyroste, takže bude už u nás, protože maminka je teď úzkostlivá, takže ještě jsou na sebe hodně navázaný, takže vlastně vždycky jdeme k ní nebo oni k nám, ale že už potom vlastně budu fungovat jako normální babička, že si ji vemu k nám a už budeme spolu trávit víc času. A nějaké záliby? Vy jste říkala teda tu aktivní dovolenou, že nějaké záliby pěstujete? No tak kolo, plavání, strašně ráda chodím. Ne, nemám ráda běh, ale ráda chodím. Vlastně já nejsem proti ničemu, zkusit se úplně všechno. Nemám teda ráda zase adrenalinový ty sporty, protože nemám ráda vejšky a uzavřený prostory, tak takovýhle, co už se hodí k mýmu věku, no. Jasně, já se ještě trošku hrancování ještě. Super, výborně. Ještě se vrátím obloukem k tomu herectví. Scházíte se třeba z herci z Diskopřídu nebo třeba z nějakých jiných filmů, že byste drželi nějakou ještě partu? Je to strašně těžké to dát dohromady, protože každý samozřejmě má představení nebo jiný nějaký kšefty. Z Diskopříběhu si píšu s Marianou Slovákovou, což hrála to druhou hlavní roli ženskou. Pak jsem se scházela s Romanem Piklem, jenomže ten bohužel umřel. A Rudu jsem potkávala občas u nás tam v samobsluze, ale už jsem ho strašně dlouho neviděla. No a s Modravákama, to jsem říkala, to se scházíme jednou, dvakrát do roka. Paní Stranská, moc vám děkuju za rozhovor, bylo to moc příjemný. Budu se těšit, že se zase někde uvidíme. Já vám děkuju za pozvání.
Naschledanou. A s vámi, milí diváci, se pro tuhle chvíli loučím.